korálky. Poté se zmištří a zatím nabere hláškem a promrkne do toho očí. Ve druhém patře Riedlovy vily, které jsme zpřístupnili veřejnosti, probíhají tvůrčí dílny, které jsou zaměřeny na různé výtvarné techniky. Už tady proběhly dílny, kdy se malovalo na hedvábí, na textil, byla tady papírová dílna. Dnes tady máme tvůrčí dílnu, která je zaměřena na korálky. Korálky nám dodala Preciosa Ornella a celý kurz veze naše knihovnice Katka Strnadová. Dneska vyrábíme háčkovaná srdíčka z korálků z Preciosy Ornelli. A jsou to korálky, které se navlíkají na drátek ve tvaru srdíček a je z toho dekorace nebo přívěšky nebo šperky. A mně se strašně líbí ty návody, takže pracují všichni podle toho návodu? Nepracují podle návodu, pracují podle mých pokynů, ale já jsem se inspirovala těma návodama. Jaký z toho máte pocit? Já z toho mám pocit velmi dobrý, doporučí ženám ve středním věku jako terapii. Bezvadný, je to opravdu na trpělivost, zkoušení trpělivosti. Je to pěkný, pěkná práce. Moc se mi to líbí, doufám, že se mi to povede a že budu nosit srdíčko na krku. Moc se mi tady také líbí, jsem tu poprvé a jde mi to strašně pomalu, ale strašně se těším do finiše. Líbí se mi to moc, akorát mi přijde, že tady budu asi rok. Proč? Protože mi to vůbec nejde. Tak je to o trpělivosti a je to hrozně zručný. Tak dělám to už celkem dlouho. Dělám si to hrozně pomalu a mám pocit, že je to snad nekonečný. A je to zajímavá práce a baví mě to. No, dělám to docela dlouho, ale nevím, doufám, že to bude hezký. Ale jak říkají holky, asi to bude nekonečný. Dlouho hrozně to bude trvat určitě. Ale budu ráda, až to budu nosit, že to bude takový hezký. A budou vědět, že to je domácí výroba. Poté se zmištří a zatím nabere hláškem a promrkne do toho oči. Tak a je tady hodně lidí, jsem si všimnul. No tak naše dílny se těší čím dál větší návštěvnosti a to nás samozřejmě těší. Jací jsou dneska účastníci? Účastníci jsou šikovní, výrobky jim jdou od ruky, někomu to jde pomalejš, někdo je méně trpělivý, někdo víc. Ale myslím si, že si všichni dneska odnesou hezké výrobky. Účastníci dílen si vždy odnášejí hotový výrobek a jsme rádi, že naše tvoření si získává čím dál víc zájemců z řad veřejnosti. A 4. června se naši příznivci našeho tvoření můžou těšit na tvoření z Fimo hmoty.